там сто моя говно. Что? Если там то сто моя. Я то посмотрю. Так, по цене. Normu by si splnil určitě krásně. Ne, tak ideálně si stejně krát. Tam se tady prostě mladé máme. A co ty zběráte? Co? Co ty zběráte? Mám testy, co by nás zatočí. Jo, tam běráte kolik? Kupra, ale... Kupra! Co? Kupra to. Ne, Kupra. Jo, test. 2,8. 12 minutovku. 2,8 minimum. Ale aby si mě bude navíc, tak musíš jít 500 metrů. Jo. Když chceš takovou připravat, je? 300 minimálně někdo. 300, ale budu mít propad. To jsou báry. Já jsem pak musím někoho osnovu. Víčo, to poslední 400 kreci, a mě musíš 400 kreci. Co to je? Já to už teda povádám, tak si to spočítáš, to bych to radši se spomínal. Ale říkáš, že bych to na to volal, ale to bych to řekl. Ale tak, že bych to přepálí. Co je to říká, skáč, protože já se přepálím. Zbytek se ale co se říká, že to přepálne, tak tam mám to 20 vteřin navíc, takže tak můžu přes si kolik, ale já to si můžu přes.
dobrý, jo? Já nevím internet, já nevím, jak to dopadlo. Něco speciálního, něco, co se to stojí vidět. Poslední nějaká historická finále, poradelí, pojezdní. Dobrý, už byl voličem. S Karou B máme první místo, pojedeme poslední sekundy. Jo. A kdyby se mezi nimi nadchal ještě? Kdy oni měli mezi sebou, ale sekundy. To byl tři místo, ale to sebe. To jo, ale oni mají dva body od sebe. To je prostě. Kdyby mezi nimi měl nadchal, jako společně doskočil na podiu. Když jsi tam nemusel poslední, to finálu ani nemusel. 205 bodů asi následují. Co to je? Já nevím, jestli je v pravidlech. Musím udělat nový pravidlo. Vy musí získat nějaký počet bodů, aby se mohl postoupit do dalšího. Ne, dalšího vodka. Musí dokončit. Musíš nějakým způsobem dokončit. Aspoň nastoupit. Musíš nastoupit, abys prostě tam byl a udělat minimálně jedno opakování. Bych měl svoje.